A přesto všechno nadešly volby. Samozřejmě předčasné. Fantoci, který bral svoji občanskou povinnost velice vážně, propadl jako obvykle nejistotě, nerozhodnosti a strachu, že se opět dopustí chyby. Chystal se tedy přečíst veškerý dostupný tisk od extrémní pravice po extrémní levici. Pane, už vám chybí jenom sardinské zemědělství. No tak mi je dejte. Děláte 50 000. Tu máte, drobné si nechte. Pak oznámil, že je nemocný a zavřel se doma před televizní obrazovkou. No, co bys chtěl? Nechtěl bys svačinu? Ne, nechtěl, nevidíš, že mám moc práce. Ale už si 2 dny nevzal do úst. Pino, dobře poslouchej. Jestli šlápnu vedle tentokrát, znamená to, že nebudeme mít co do huby 10 let. Takže ven, zmizte, běžte. Dobře. Počkej, udělej mě pořádně silný Hned. kafe. Od rána až do hluboké noci nevynechal ani jednu politickou tribunu, jediný volební mítink, jedinou debatu ve 4, ani jediný ping-pong, jediný kulatý stůl. Sledoval je na všech existujících státních i privátních kanálech a na všech 3 domácích televizorech. Zahrnován množstvím informací a vzájemně protichůdnými kampaněmi, propadl se do naprostého tranzu a brzy začal trpět audiovizuálními halucinacemi. Pustěte se se mnou, soudruhu Fantoci, a bude to jedinečná a účinná demonstrace proti všem podvodníkům z vládních stran. To je velká myšlenka. Předseda a poslední blbec ze stranické základny, což si ty, budou společně držet hladu. Já, jenž budu pít ode dneška jen kapučína a ty, jenž je zaplatíš. No, jste profesionál, vy jste zvyklý hladovět. Já, Fantoci, jak je patrné, nejsem historicky předurčen k dalšímu půstu, netvrdím. ale pro tentokrát souhlasím se Ano. ctihodným panelou, že jste to vy, kdo je historicky předurčen k omezení, drahý Fantoci, k omezení spotřeby. A ještě to nestačí? Málo, dejte si přidělat další 4 nebo 5 dírek do opasku a já se mezi tím odeberu do své vily nad Florencí a připravím si kotletu s bramburkami. Žádám váš hlas, milí Fantoci, pro stranu stále Dobrý větší den. většiny. V první řadě v zájmu vašeho duševního zdraví. Jistě. Dnes, po skoro 40 letech užívání a nadužívání křesťanské demokracie, jste si na ní vypěstoval drogovou závislost. To je pravda. Co si počnete bez blahoslaveného To senátora nevím. Fanfányho, ochránce vašeho krbu? Co si počnu? Bez nejsvětějšího Mariána Dobrý den. Rumora a bez ctihodného Dobrý den. Roňonyho dlouholetého ministra vnitra. Rozhodněte Tak se proto pro máme nás, ministerstvo Fantoci. vnitra. Nebo se dostaví abstinenční příznaky, patrně smrtelné. Smrtelné. Nevěř mu, soudruhu Fantoci. Čest práci. Jsi klasický vykořisťovaný, jsi prototypem vykořisťovaných. Nuže musíš se změnit. Jak? Co třeba účest? Musíš zvednout hlavu, musíš změnit vykořisťování. Hele, neblbně. Už si je vyzkoušel všechny, proto tě žádám, aby zkusil i nás. Ujišťuji tě, že nezůstáváme Takže vy ničem taky, jo? Podívejte, účetní Fantoci, dobrý jestliže den, vy dobrý posílíte naši stranu, já vám na oplátku slíbím, že vyřeším otázku důchodu. Děkuji, mnohokrát Za co mi děkuji. děkujete? Já mluvím o svém důchodu a ne o vašem. Mám už určitý No, věk, tohle- také se musím postarat o matku. No, promiňte, ale ta vaše matka, víte, snad mi ji nehodíte na krk. Ne, Fantoci. Jaké ne, vím, jak to Maminka je chodí. nedotknutelná. Jo. Podívejte se mi do očí. Ne. Nedívejte se tak na mě. Pokud budete tak laskav a Pardon. poskytnete mi svoji adresu, pošlu za vámi několik svých přátel, kterým mohu téměř důvěřovat, aby vás zdvořile poctili pěknou kolekcí ricinového oleje, který vám osvětlí ideje našeho volebního neodložíme to na programu. jindy? Co si myslím o Fantoci? Budu mluvit jako žena a řeknu rovnou, že mi připadá odpudivý jako ropucha. Ale, takže vám taky? My se velmi obáváme tohoto podzimu a zimy tím spíše. Co se s tím dá dělat, drahý Fantoci? Jestli se My ptáte jsme mě... se s Lámu a Karnítym neodvratně rozhodli bojovat až do krajnosti za to, abychom byli všichni 3 pozváni na Aněliho nádhernou jachtu a mohli se plavit po Středozemním moři nebo plout na Seychely, Mě případně sebou na Bermudy. nevezmete? Co ti mám říct, soudruhu Fantoci? Ah, Největším Salve, problémem je promiňte, myslel stabilita. jsem, že to Když je budeš Duče. hlasovat pro mě, slibuji, že se stabilně a nastálo usadím v budově paláce Kidži a nedostane mě odsud ani soustředěná kanonáda. Promiňte, Duče, vaše ctihodnosti, když vy dosáhnete kýže nestability, jaké výhody z toho budu mít já? Všechny tyhle strany nejdražší Dobrý den, Fantoci eminence. neustále slibují zlepšení v oblasti ctihodný. ekonomiky, které nikdy nenastalo a nikdy nenastane. Tak je to. Nikdy? My vás nechceme zklamat, nejdražší příteli, proto Jistě. vám tentokrát slibujeme, či spíše hodláme zajistit čtvrtletní progresivní zhoršování všech ukazatelů. Promiňte, tedy Sire, ale jak si i minule jste mi sliboval a... Moje sliby, jak víte, byly vždycky tak trochu sliby námořníka. To
je pravda, já taky pokaždý na všechno skočím. Dobře. Promiňte, poslechnu si na chvilku rádio. Kameráta Fantaci! To jste vy? To je nebožtík Duče. Duče. Odkud to mluví? Vy žijete? Rozhodni se pro KD, Fantoci. Vol mě, Fantoci. Fantoci mě. Ne nás. Překřížené meče. Vol Sokola. Hlasuj pro mě. Vol Břečťan, Fantoci. Vol nás. Nás vol. Vol nás. Nás vol. Zahrnován množstvím protimluvů a vzájemně protichůdných kampaní, Fantoci pomalu dozrál k vlastnímu vytříbenému politickému rozhodnutí. Dobrý den. Dobrý den. Tady to máme. Volební průkazy, prosím, zde. Promiňte, průkaz, dej mi svůj řidičský průkaz. Průkaz, tak, Fantoci. Fantoci. Kabina 1. Kabina 1. Kabina 2. Kabina 1. Kabina 3. Kabina 1. Běž, já jdu sem, jo? Já jdu do jedničky. Prosím. Tady. Děkuji. Děkuji. Prosím tudy. Odvolili Fantociovi. Ale... Promiňte. Ale prosím. Obsazeno. No. Co tam děláte tak dlouho? Volím. Tak dobře.